právě teď na startovní rampu. Milan Blahout, Dušan Červený, to je posádka tohoto vozu. Letaský brázdil tratě, většinou měl červené barvy, poslední době se vrátil právě s touhle modrou bílou ladou. A po posledně Dušana Červeného. Další účastníci té třídy E6, kam patří právě ty Žigulíky. Já jsem to nešel ani nechtěl.